V sobotu 16. září 2023 se konal na minigolfovém hřišti v areálu správy sportovních a rekreačních zařízení Havířov turnaj o nejlepšího střelce v minigolfu v roce 2023. Zúčastnilo se ho celkem 20 soutěžících, kteří se snažili na jednotlivých hřištích, celkem jich je 18, co nejvíce uspět v posílání golfových míčků do jamek. Někomu se dařilo více, jiným zvláště těm nejmenším, samozřejmě méně. Je třeba uznat, že některá hřiště jsou složitá a náročná na údery. Šlo o to, s co nejmenším počtem úderů obejít všechny jamky na všech 18 hřištích. Františku Klusovi k tomu stačilo jenom 33 pokusů, což byl suverénně nejlepší výkon. S rukou ředitele správy sportovních a rekreačních zařízení Jiřího Matěje za něj dostal pohár pro vítěze. Další dva poháry si odnesli Lukáš Klucho a Tobiáš Turčina za 41, respektive 44 pokusů. Za pěkného počasí byl turnaj pěknou zábavou pro malé i velké a pro všechny pak příjemným zpestřením sobotního dopoledne.